Takže čus, čusán, takže tam jdu dalšího rybarského video, rybarského kanálu Jdeme na ryby a dneska po delší době na rybkách, protože jsem měl koleno v prdeli a ještě ho mám. Takže jsem zvědav, co to udělá tady po té velké vodě, jo? Co to udělá tady po té velké vodě, mám tady nanojig, no a chci chytit všecko, to znamená i bílou rybku, kaprovitou rybku, jo? Nebo chci chytit i nějakého dravce. Takže se uvidí, co se povede. No, je to tady šíleně změněné, je to tady i vysezené, takže rybky už se těpaly. No, tam je štěrk, tam je mělčina, takže uvidíme, kolik je tady vůbec vody. Jo? Takže je to úplně kompletně, ta řeka se změnila. Je to nebe a dudy, jo? Je to úplně nebe a dudy. Takže na takhle na... No tak furt budeš, jo? No. Dobrý. Překlapěč, jo? Je důležité potom, když se nahazuje, mít překlapěč odklopený. Takže záleží, kolik je tu vody. Jestli je to mělko, jestli je to zanesené. Takže chci chytit všecko. Jo, co půjde. Bílou rybku, kaprovitou rybku, dravce. Budu zkoušet větší, menší nástrahy. Mám i ultralight, se mě bude bavit. Takže záleží, co tu je, co tu není. No, takže měním tuhle tu malou nástrahu za tady tu větší hlavičku, gramovku, to byla 0,20 gramů, takže nebyla rybka, ani malý jaleček, nic, takže dříve bych už tu měl záběr od jalečka, ale teď nic, jo. Takže dám větší hlavičku, no, takže dám takovou zelenou podfůrku, jo, s ocáskem homemade, jo, z větší nástrahy jsem udělal dvě takové perfektní, jo, gramová hlavička, potřebuji to dostat dolů, jo, takže teď bude okounek, klouštík, takže pokus o dravce, že na tu větší už ta bílá rybka, no, je tady hodně prout, jo, to jde vidět a je tam štička. Jo, štička na nanojig. Jdeme na ní. Hole, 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 ne do trávy, ne do trávy. Dvanáctka. Dvanáctka vlasec. No, a měla to i přes hubu, jo, protože se jí to dostalo z druhé strany. Dívej na ní, nebudu brát do podbráku. Ale má to bokem, ale měla prostrčený ten vlasec skrz, jo, protože ona to jakoby přehodila, ten vlasec se dostal z druhé strany. Takže taková 35, jo, ale má to na kraji, v koutečku, jo. Takže taková štička. 35. No. 35nice taková. Jú. Ují. Jo, vzala si takovou mikrogumku z AliExpressu. Jo, takové kopítko, ocásek, takové malé kopítko. A má vlastně uprostřed jakoby ta rybka v sobě barvu, jo, jakoby takový žloudek. No, je zbytečně tady třeba hruba, to se dá odstřihnout, kousíček. No. Takže taková potěrová rybka. No a funguje mi všude prakticky. Nejsou špatné, už jsem ji zkoušel. Ale je to větší nástraha, takže už to už je mikro. Ještička.
No. Jo, i když se jí to dostalo skrz tu hubu, jo, se jí to dostalo skrz tu otevřenou hubu na druhou stranu, tak to nepřekousla. No, protože prakticky na tom prutu, jo, se snažím jakoby držet tu rybku jemně. Jo, a právě, že ty štičky malé mají ostřejší zuby než ty velké. Jo, ale není vlastně pokousaný vůbec, jo, když se jí to dostalo takhle. Jo, on se jí dostal takhle, z druhé strany. Jo, a pak vlastně byl chycený takhle, že? Jo, a dostal se jí takhle. Tak to překousne. Ale nemám žádný kousanec. Když se ten proutek, jo, a ta rybka drží jemně, tak prakticky ona to nemusí ukousnout vůbec. Jo, malinký háček tam je, takže... No, už jednu rybku jsem vypnul. Tam níže. Mohla to být taky nějaká štička, nebo nějaký okounek. A jeden okounek mi za tu nástrahou už jel. No, ale to bylo takový 15 čísel. Takže jsou tu nějaké rybky, jsou. No, není to úplně mrtvé. Ale už začíná mrznout. Jo, ráno už mrzlo, bílé střechy. Takže už se to mění. Takže buď jedu v tahu. No, když je tam to kopítko s přestávkama, jakoby z propadu, nebo můžu pohubkovat. No, na to potom ta nástraha dělá toto. No, ona pěkně kmidlá tím, on je měkoučka, ta nástraha, a pěkně kmidlá tím ocáskem. No, takže působí na tu boční čáru té ryby. No. Tak co si tu je, hele, co si tu je? Štičky nejsou moje už cílová skupina ryb. Jsem hodně chytával právě na ty rybky. Nebo těžší přívláč. Ale prostě těch záběrů už není tolik, takže jeden, dva záběry mít za vycházku, to mě moc nebaví. Takže proto radši volím nějakou jinou metodu, jako je třeba ten nanojig nebo mikrojig, kde těch záběrů je více a sem tam se povede i nějaká ta štička, no, nějaká větší rybka. Ale už prostě se na ně nezaměřuju tolik jako dřív. Zkusím to tam kolem břehu hodit a půjdu níž, protože výše tam je mělčina. Tam se udělala mělko. Ale zase zvedli stav, pořád ta voda je vysoká, čistší, pročistila se, jemně přikalená. To je dobré, na dravce. Když je trošičku přikalená ta voda, je vždycky lepší, protože oni nemají schopnost tak rozlišovat. Ale já mám tam 12 návazec, jo, hele. Tady není co řešit. No, si chce vymýšlet, ta rybka prostě. Tady nemá co, 12 návazce. Zatím tlouštíci žádní. Budu se podívat níž, jak to tam vypadá. No, níž bylo všude mělko. Bylo to zanesené, tak jsem zvědav, jestli ta velká voda prostě má něco do sebe, je to nějaké plus. No, pro tu řeku, že se vymelou nějaké ty hlubší místa, že není tak zanesená. Ono má všecko své plusy a minusy. Samozřejmě ryby jak ryby, ale nejhůře dopadly lidé, že jo. Nejhůř na tom jsou lidé. Takže jdu se podívat dál. Akorát s tou nohou to není tak jednoduché. Prostě takový kriplík. Takže kolínko. No jo. Stáří je svinstvo. A hlavně tu nezapomenu, to ještě mám mikrojig, podběrák, takže to nezapomenu. No, takže jdu dál se podívat, jak to tu vypadá. A bacha na bobří díry, jo. Že už jsem dvakrát zahučil do bobřích děr, ale se zabil. Takže zkusím to tady. Tady vidět, že už je bude mělko. No, už ta voda tady valí rychle, ale tuto zkusím spustit ke břehu. No, bude asi tak, jak předtím.
Jo, v tom proudu. Mrzka ocáskem. Ale tam vidím na dno, jo. Je málo vody. Pokud je lehká hlavička, tak je dobré házet proti proudu. Takže zkusím to tady pod mostkem na svém místě. Ale ještě voda je dost vysoká. Ještě tady voda teče. Tady bylo bláto, tady jsem uklouzl. A tam si rozbil držku. Tady to je vymleté. Lepší přístup. Jo, bahno je pryč. A je tu štěrk, hele. A je tu štěrk, ale už je tu. No, tu je to vymleté trošku, ale je tu málo vody, jo, to je vidět. Ještě teče hodně vody, ale něco tu může být. No, něco tu může být. A vyjel zatím tlouštík, taková třicítka. A teď vy. Pozor na to blato. Jo. Tady mi zatím vyjel tlouštík. Jo, tady. Takže tlouštíci tady jsou. Jednoho jsem viděl. Jo, tím, že hodím doprostřed, tak nechám si jedna strahu až tam pod tu větev vzadu. Jo, co tam vzadu, ta větev. Můžu zkusit z druhé strany. Že tady tlouštíci byli. Já zkusím to obejít a jít na dně. Ale to je díra. To je vymleté. Tu se nedostanu. Ale bacha. Ne, je to vymleté. Hele, je to tu vymleté. Je tu nános a je se tady to kolem toho. Kolem toho pilíře, jestli to něco nebude. Je velký proud. Tady je taková díra vymletá a je mělko. Se nedostanu. Hodně vody. Nic nevělo. Nemá cenu. Je to tady vymleté. No, jde se dál. Ještě tady ty betony jsou úplně tady vyholené. Vyčištěné, vymleté. No, to bylo vlastně tolik nánosů štěrku. Tak to, jak to vybralo, vyčistilo. Šílené. To zkusím tady. Je tady takový úplav, taková dňůrka. Je to vymleté asi. Kolik je tu vody?
Může tu něco být. No. Není to moc vody. Tak tady se to nevymlelo. Tady se štěrk posunul. Tady se to zaneslo naopak. Takže tady to je zanesené. No a dostanu se tam pod tu díru, pod tu větev, do té díry. Že to tam nechám splavat. Nic tu není, nic zatím nejde. Jde se dál. No, zkusím to tady, tady je taková díra. A kde vidět, že to tady nějaké zanesené. Tady jsem minule chytil, nebo když jsem tady byl naposledy, tak jsem chytil pěkného 35 vokounka. Ale to tady zanesené, méně vody. A ne takový na zátočka, taky plav. A je tam rybka. Tam okounek. Smočím ruku, ne. No, vzal si tu nástrahu, ne. Ups. No, takže takový. Jo, je pěkně nažraný. Rybek malých je všude plno. Tak ještě jsou nažraní, ještě nejsou tak hladoví. No. Takže tady v Mělčině kolem té trávy. Bandita v proudu. Tak ještě jsou v proudu, no. Ty rybky tež byly v proudu. No, ty rybky byly taky malé v proudu u těch trav. Dej se. Šup. Pěkně. Divoch. Solidní. Ale ruka ještě mokrá. A větší trošku možná. Možná trošku větší. Dívej se, jak on celou tu rybku, když má čas, pomalu se mu to tam dal. On celou tu rybku, dívej se, zažral. Jsou v mělké vodě, čeče. No a pěkně mrdolí tím ocáskem. No, smrdolí, dívej. Dobrý, dobré gumky. Rybky na ně jdou. Tady jsem právě chtěl zase odzkoušet něco nového, takže i s tím proutkem se dá chytat takový ten mikrostyl. Že tady ten Illusion slash je tam další, dívej, jak to zobal. No, takže tady si je pěkně vyďobu. No, pěkný. Zase takový. Dívej. Takže jsem našel ty opičáky. Nějaký mladý rybář. Jo, byl tam záběr, pěkný. Další. Má na takové okounky už ta nástraha větší.
Vědě, jo, teď to zahlodě, je tam. Opla, divoch. Pěkně divočí. Pěkný, no. No, největší. Zatím největší, ten je největší. Divoch, dej mi to, dej, hop. Měj se. Sezul, jak botu. No, jsou hladoví. A že tady jsem je trefil. A ocasek drží, že ho neurvou hned. Takže gumka je i odolná. Dívej na tu špicu. Víš to? Dívej, co to dělá. Dívej. Je tam. Dívej na tu špicu, jo? Podle špičky. Dívej, co dělá. Jak oni to koušou. Jo, a cítím, vidíš to? Jak to škupe? Dívej. No. Tak ten je pěkný. Ten je lepší. Tak, ten je super. A zajel do trávy. Dívej se na něho. Tak ten je zatím nej. Tak to už je 20 taková. Je na něm. No, už takový. Okyš. Tak stačilo. Okounky tady, takže tady jsou. Takže jdu dál. Nechám je tady být. Zkusím to tady. Takový úplav, vracáček. No, ale takový vracák, aby něco mohlo být. Ale dívej tady. Pěkný okoun. No, tak 28, kolem 30. No, chcipli. Ale až tak dávno. Ale záběr. Ale něco tady bylo. Kolik je tu vody? Ale byl tam okoun, viděl jsi ho? Pěkný. Má 20 plus. Potvůrka. Tam jsou na tom rozhraní toho proudu. A je tam. No, menší. A tady ten je pěkný, no, škoda. To je škoda tady toho. No. Jsem, že solidní. No, málo vody, to bylo mělko. No, zabral mi tady pod břehem. Ale candátek. Candátek. No. Takový 30 cm. To je povodňový masakr. Voda. No. Takže tady, jak jsem na tom břehu, tak to je 4 metry vody tady vlastně valilo. 4 metry vody, čiče. Tady bylo málo vody. Kolik to tu bude teď? Jsem zvědav. Podle toho, jak to proudí, tak to bude stejné. Čiče. A tady křáček. Podle toho, jak to proudí, bude málo.
No, málo. No. Útok. Mladý rybář. Nebo rybářka? Ona je holka. Rybářka. Je tam. Vokůnek zase. Je jich to hodně, no. No. Je solidní. Tady pod tím křákem, dívej, je tam další. No další takový. No díky. Ne, se zuta. Jde se tady. No, po ten křaček. A je tam, ale ten je větší. Dívej se na něj. Ale. Dívej se na něj. Je, jaký krasavec. Dívej na něj. Tu vlezu. Se na něj. Že takový opičák. Jo? Jde na takovou rybičku, dívej. Silikonovou. Pěkný, dívej. No, solidní.
špičák, dívej na něho. Takový 25, 26. Další. Menší. Dívej, he? Hopla. No, šup. Dívej, vidíš to? Žere. Solidní. Beru všecko, všechny gumy, co testuju z AliExpressu, jo, takové gumky, pasivní gumky, jo, takové opičáci pěkně. No jak to vezme, dívej, jo, hop. Tak rybka je okoukaná. Zkusím od superkontinentu. Něco nového zase. Takže takové larvy. Tanty trošku větší. Čtverky. No, můžu dát světlým nahoru, tmavým dolů. Nebo naopak. Tam světle bříško dolů. Tam musí se napíchnout tak, aby byla rovně. To je třeba menší už. Menší hlavička. Ale je důležité, aby hrál ten ocásek. Takže tak do půlky, no. Napíchnout do poloviny. Dívej se, jak to hraje. Jo? Dívej, jak to hraje, dívej. No, ten ocasek. Bude? Nebude. Záběr. Já si myslím, že bude. Nastra vypadá dobře. Dělá, jak se ohýbá špička. Hop, je tam. A pěkný. Pěkný. No ta tantíka. Dvoubarevného. Je ten solidní. Prostě mám okrou ruku. No to je takový, dívej. A musí hrát ta prdel. To tam ty. Hele, děje. Ohybá špička, vidíš? Je tam. Menší. Ale solidní. A oni mají prostě velkou tu hubu. Čtverka tanta. Nevadí. Tanta. Spustím na dno. No a dráždím ty čerty, dívej. Ne, tlouštík. No. A tantíka, takovou velkou tantu. Čtverku a takový malý hajzlík. 20.
No pojď. Dívej se. Taková tanta, no a takový tlouštík. Takže když jsou velké, tak jim dám velké. No, když jsou malé, tak jim dám malé. To třeba odzkoušet. Zobe. Sezl jak botu, dívej. Sezl ho jak cukl. Takže nechám na dně. Takže nechat na dně. Nevláčet, ale nechat na dně a skákat. Skákat na dně. No, že berou ze dna. Tak, vyměním zase. Ten tíka dám. Co jiného? Bříško oranžové a hnědý hřbet, nebo naopak. Ona se i zmenší, ta tanta. Že se kousek uhryzne, ucvakne. Poloviční. Ale ho nechám tak, ať má ten má tu prdel, trošku selektivně. Tak vzal tamto. Tak oranžovou tamto vzal. Jo, pěkný.
Je tam pěkný. Vypadá na solidního. Co to je okoum vůbec? Ale štička. Štička to je. Štička. No, to je větší než ta první. Ta už má 40. 40 plus. Štička, no to má 45. Taková 45. Jeden jak tam leží. Jež na oranžového tantíka. Jo, na to šmídlo prdla oranžového. No, 12 na bazec a nic se jí nestalo. Tak zase uděláme změnu. Když se testuje, tak ze vším všudy. Takže všechny fungujou. Všechny nástroje fungujou. Ale dám tam ještě nástrahu s pohyblivým ocáskem, jo? Tady tyto. Jsou super. Měl jsem zelenou, myslím, počkej, žlutou zelenou. Hele. Žlutá, zelená, růžová. Zkusím dát růžovou teď. Pro změnu. No, prostě má kmitací ocásek. No takhle. Počkej, musím vyčňovat víc ten háček. No takhle. Dívej. Takhle. Jak jede. Dívej, jak jede. Jo, jemná nástraha, super. Žlutá a zelená fungovaly, zkusím růžovou, no. Nejde tam záběr. No dvě, na růžového. Malý opač. A ještě tam je další dvě. Další podobný macek. Se krásný. A s takovým to cucu, pěkně. Hop, je takový pěkný.
tady jsou pod břehem. No, člověk musí najít, jo, kde jsou. A pak to bere, no. Berou. Štičky jsou mezi něma, candátci, jo, takže na ten, na nožík, jo, na to jemňoučky vybavení, to je parádní chytačka, no. Ani s tím ultralightem si člověk by tak neužil. Takže paráda. Hele, další candátek. Další podvečerní candoš. Candátek. Je takový, kolem 30. Se to vypadlo. Přimáčkli protihrot. Vy, candátek. Pičák. No, budu stát. Takže malí candáci, no. Utekli. No, s těma malinkýma hačkama to prakticky vypadlo z té huby. Ale pěkně zasosl. Tak se těm rybkám nic nestane, nepoškodí se nic. No, pěkně jde cítit vlastně, jak on to nasaje. Také jemné dňupkání. No, to vyžerou kormoráni. Jsou ideální velikosti pro kormorány v zimě. To nastartujou, tak bude všecko v prdeli. No, to je plno požraných ryb. Takže to řadě vydry asi. Tak jo, přátel, budu se loučit. Budu končit. Už je zima. Zima je, no. Se ochladí. Vlastně ty noce jsou už mrazivé. A je tam. Jo, a to bylo něco většího, čeče tady. To bylo něco většího. Je tam. A on to vzal znova. On to vzal znova, dívej na něho. Vypl jsem ho. A on to vzal znova. K vymacuně, dívej. Opla. Takže přátelé, s tímhletím okounkem se loučím. Jo, pěkná taková 26, 27. Ukaž plutvíčku, ukaž, nechce. Nechce ukázat pluty, ale jo, už se ježí, jo, pěkný. To je, přátelé, mějte se fajn, ať se vám daří a u dalšího videa zase někdy čusán. Pěkný okounek. Pěknou barvičku takovou, když žlutá. Hele. Hop. U břehu. Čusán.